V elektrárně Ledvice si můžete užít výpravu za klasickou energetikou, dozvědět se něco nového a vychutnat si neskutečný výhled z ledvické věže vysoké 144 metrů. Zážitek podtrhuje i Ledvické infocentrum, které je zaměřené na klasickou energetiku a je tak vůbec první svého druhu v České republice. Jsme první informační centrum svého druhu, co se týká uhelné energetiky. Co se týká pak skupiny ČES, tak skupina ČES provozuje ještě další infocentra zabývající se jadernou energetikou nebo obnovitelnými zdroji. Určitě nejvyšší rozhledna v České republice. Informační centrum je třípodlažní. Akční, interaktivní, nabízí zážitkovou formu prezentací a využívá vysoce vyspělé audiovizuální technologie. Moderní přístup se vyplatil i v době uzavření při koronavirové pandemii. My jsme se přesunuli do virtuálního prostředí, měli jsme exkurze virtuální a provázeli jsme studenty a i veřejnost tady Ledvickou elektrárnou, takže to nebyla taková ta klasická prohlídka na rozhlednu, ale spíš se podívali do provozu elektrárny. Byl o to velký zájem a potom pak už se pak přesunuli, jsme pak přestali tyhle ty exkurze dělat, protože už se pak pokračovalo jenom jaderné elektrárny a obnovitelné zdroje. Takže my jsme byli takovýto zázemí pro tyhle ty exkurze. Exkurze v Ledvické elektrárně za dobu fungování infocentra navštívilo přes 46 000 návštěvníků z celé České republiky. Teď jsme otevřeli po koronavirové pandemii, my jsme měli trošku díl zavřeno, takže jsme otevřeli na prázdniny. Co můžu říct, tak naše návštěvnost se drží na stejných číslech jako minulý rok, přibližně tak 1000 návštěvníků za ten měsíc. Elektrárna v Ledvicích jako je takový ten bod, který prostě nemůžeme minout na dovolené, tak jsme se tady vydali a jsme hrozně spokojení. Už od samého počátku v podstatě šlo o ty expozice interaktivní i v podstatě perfektní předvádění, jak vznikl v podstatě svět. Úžasné 3D kino. Výstup nahoru na vyhlídku, perfektní výklad, naprosto všechno. Infocentrum elektrárny Ledvice pořádá i letní programy pro děti nebo se chystá na noční prohlídky na rozhledně. Infocentrum v Ledvicích je přístupné veřejnosti od úterý do soboty, vždy od 8 do 16 hodin. Prohlídka rozhledny je možná po předchozí návštěvě infocentra a rezervace termínu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.